poprosím š jako škrrr. Takže já vás všechny vítám u dalšího videa kanálu Stay Steak, já jsem Gata Murlock a dneska tady máme nejděsivější nacistické experimenty na lidech. Rozhodl jsem se, že to vezmu tak jako obecně a dáme si to prostě jako takový seznam, ale já nedělám vyloženě top 5 nebo top 10, ačkoliv tohle je top 10, já jsem pokrytec. Tohle to samozřejmě nemusí být poslední video, který si na tohleto téma vezmu, protože celkově to období je takový mysteriózní, je prostě celkově dost temný. Napadlo mě, že bych něco podobného udělal i jako konkrétně o Mengelem, ale taky bychom se mohli někdy popovídat třeba o nacistických základnách na Měsíci, nebo celkově třeba o jejich pokusech vytvořit prostě nemrtví. A celkově většina dnešního videa bude čerpaná tady z tohle časopisu. Dneska nemám žádnou placenou propagaci, ale chci jim prostě tak jako spíš poděkovat, protože krom toho na internetu není za stolik zdrojů k tomuhle tématu. Tohle to všechno je historicky doložený a chci vás předem varovat, že pokud máte slabší žaludky, tak tohle prostě nedělejte, nepouštějte si to. To, že koncentrační tábory byly peklo na zemi, už asi předem víte. Asi bych jako vyloženě nikoho nenutil do toho znát detaily, co se tam dělo v těch táborech. Na druhou stranu právě znalost našich minulých chyb zabraňuje tomu, aby se tohle ještě někdy opakovalo. Nacistické experimenty na lidech byly série lékařských pokusů na mnoha vězních, a to především Židech, včetně židovských dětí, z celé Evropy, v některých případech i na Romech, sovětských válečných zajatcích a handicapovaných nežidovských Němcích. Obvykle byly důsledkem lékařského mučení smrt, zohyzdění nebo trvalé následky. Tyto pokusy byly určeny na pomoc německým vojákům v bojových situacích, na vývoj nových zbraní, pomoc při zotavení vojenského personálu a na podporu rasové ideologie opírající se o nacistické Německo. Odpor ke spáchaným zločinům vedl ke vzniku norimberského zákoníku lékařské etiky. Takže první nacistický experiment na lidech, který jsem si připravil, je umělé oplodňování a sterilizace. Notoricky známý Heinrich Himmler nařídil nacistickým lékařům různými experimentálními metodami uměle oplodňovat vězeňkyně koncentračních táborů. Tak bylo oplodněno jen v Osvětimi na 300 žen. Zvrhlý lékař Karl Klauberg používal i zvířecí spermie s cílem vytvořit umělá monstra. Odstraňoval ženám vaječníky a pokoušel se je uměle oplodňovat ve zkumavkách. Jeho zvrhlost šla tak daleko, že uměle oplodňovaným ženám oznámil, že jim v děloze rostou mutanti. Napůl zvířata, napůl lidé. Zrůdný Klauberg se pokoušel přijít také na nejvhodnější způsob sterilizace, kterou chtěli nacisté použít na vyhlazení Židů, Romů a dalších nepohodlných etnik. Používal přitom jak léky, tak chirurgii a rentgenové záření. Zákon o prevenci geneticky vadných potomků byl schválen 14. července 1933. Zlegalizoval nedobrovolnou sterilizaci osob s onemocněním, které bylo dědičné. Schizofrenie, alkoholová závislost, šílenství, slepota, hluchota a fyzické deformace. Do 2 let bylo sterilizováno 1% obyvatel mezi 17 a 24 lety. Do 4 let bylo sterilizováno 300 000 pacientů. Nitroděložní injekce obsahující jod a dusičnan stříbrný byly úspěšné, avšak měly nežádoucí účinky, jako bylo krvácení z pochvy, silné bolesti břicha a rakovina děložního čípku. Oblíbenou volbou sterilizace se tedy stala radiační léčba. Vězni byli přivedeni do místnosti, kde vyplnili formuláře, což trvalo asi 2 až 3 minuty. Během té doby byla podávána radiační léčba a tak byli vězni zcela neplodní, aniž by o tom věděli. Tohle mi přijde jako docela podpásovka, protože oni vás zavedou do místnosti, vy tam napíšete prostě něco a na konci už jenom nemůžete mít děti. Neměl jste tolik pít nebo něco takového a jak ty lidi museli být pak úplně agresivní, jestli jim o tom teda někdy vůbec řekli, jo? Číslo 2. Pokusy na dvojčatech. Neslavně proslulý doktor Mengele dělal výzkumy na více než 1000 dvojčatech. Jinde se uvádí třeba i 1500, ale tohle je fakt jako ten nejnotoričtější experiment, který dělali, protože je brutální. Nevyhnulo se to prostě ani batolatům. Cílem bylo zjištění, jak nejrychleji rozmnožit německý národ. Snažil se manipulovat s genetikou tak, aby dosáhl vícečetných porodů. Z jeho obětí přežilo pouze 200 dětí.
Dvojčata byla umístěna ve zvláštních kasárnách a rozdělena podle pohlaví. Děti podroboval Mengele bestiálním experimentům, jako vstřikování různých chemikálií do očí, aby se změnila jejich barva na árijský modrou, nebo odebírání velkých vzorků tkání bez umrtvení. Děti, které jeho pokusy přežily, odkládal jako nepotřebný materiál a jeho asistenti je pak zabíjali injekcemi chloroformu přímo do srdce. Dokonce byla sešívána, tepny k tepnám, aby vznikla siamská dvojčata. Mengele jim přezdíval morčátka a skutečně pro ně nebyla nic víc než jeho pokusnými zvířaty. Pomocí rozpouštědel jim zkoušel měnit barvu na blond, aby tvořil malé árijce. Nebo z nich třeba vysával krev. Vzpomínám si na jedna dvojčata, kterým brali krev, až už žádnou neměla. Sesula se na zem jako prázdné igelitky. Vzpomínají svědci. Získal doktorát za práci s názvem Rassenmorphologische Untersuchung des Vorderen Unterkiefabschnitts by Vier Rassischen Gruppen, která ukázala, že lidská rasa může být identifikována podle tvaru čelisti. Tak taky to známý, jak byly na to i letáky. A v té době to museli mít prostě tehdejší děcka ve školách, jako v encyklopediích a tak. By Vier Rassischen Gruppen. Jako němčina může být i hezký jazyk, když si čtete třeba Goetheho a tak, ale... Je to šílený, co prostě ta válka, tahle ta celá šílenost, která prostě tehdy popadla hrozně lidí, jak jim poškodila reputaci. Tady je prostě jasně vidět, s čím ten nacismus jako ideologie přicházel, že v tom prostě nebyly zahrnutý jenom jako věci pro stát, ale i tyhle ty úchylárny ve smyslu vymítit prostě jiný, neperfektní rasy. No a snad nejšílenější na tom všem je, že Američani, když pak prostě přišli, tak hodně z těch válečných zločinců kryli, dali jim nový identity, právě třeba posílali do Argentiny. No a odměnili je prostě takovou imunitou a novýma identitama. Jenom aby se prostě dostali k tomu jejich výzkumu. Celkově jako využívat něčeho, co vzniklo za takhle strašných podmínek, taky tak musí být prostě jako dilema se rozhodnout, jestli to jako chtít nebo ne. Za třetí, podchlazování a zmrazení. Nacističtí lékaři ponořovali své oběti do sudu s ledovou vodou až na dobu 5 hodin, ve snaze najít způsob ochrany německých pilotů, kteří byli sestřeleni do ledových vod oceánu. Oběti byly buď nahé, nebo je oblékali do leteckých kombinéz. Pokusy probíhaly i tak, že své vězně experimentátoři připoutali nahé na mráz. Tyto experimenty probíhaly ve dvou liniích. Ta první linie měla zjistit, jak dlouho vydrží člověk pod chlazení, než zemře. A ta druhá, jak znovu přivést k životu zmrzlého člověka. Nacističtí lékaři se po válce obhajovali tím, že šlo vlastně o humánní postupy, které měly zachránit tisíce životů německých vojáků, zejména v třeskutých mrazech na východní frontě. Mnoho experimentů bylo prováděno na zajatých ruských vojácích. Nacisty totiž zajímalo, jestli jim jejich genetika umožňuje větší odolnost proti mrazu. Hlavním dějištěm byly koncentrační tábory Dachau a Osvětim. V důsledku těchto experimentů údajně zemřelo přibližně 100 lidí. Tady jsou pak už jenom zvláštní tyhle ty čísla. Tabulka smrti zpracovaná doktorem Zygmundem Rascherem. Máme tady čísla pokusu, máme tady teplotu vody, máme tady teplotu těla po vytáhnutí z vody a teplotu mrtvého těla. Jak můžete vidět, vlastně umřeli všichni. Tady u jednoho z nich jenom chybí čas smrti, protože jeho čas strávený ve vodě byl 95 sekund a asi ho zapomněli vytáhnout nebo něco v tom stylu. Za čtvrté, experimenty s mořskou vodou. Tyto pokusy probíhaly od července do září 1944 v koncentračním táboře Dachau. Nacistický lékař Hans Eppinger se snažil neúspěšně najít způsob, jak udělat mořskou vodu pitnou. Se svým týmem nutili skupinu 90 Romů pít pouze mořskou vodu, a to bez jídla nebo kapky sladké vody. Oběti údajně olizovali i čerstvě umytou podlahu, aby získali kapku pitné vody. Svým obětem střikovali injekcemi nejrůznější chemické látky, které podle jeho fantastických teorií měly vést k tomu, že by tělo začalo přijímat mořskou vodu. Také tyto pokusy měly vést k poznatkům, jak zachránit piloty německé Luftwaffe před smrtí žízní po sestřelu do moře. Většina z lidí podrobených těmto krutým praktikám nepřežila. Tak tady museli umírat fakt pomalu a je to dost drastický, že je nechali některý z nich prostě i třeba jako umřít žízní, protože ono jako pít tu mořskou vodu není úplně příjemný a krom zvracení vás to fakt zabije časem. Přijde mi docela bizarní, že kdyby šlo třeba o problém světového hladu nebo světové žízně,
tak tenhle ten výzkum se v té době určitě nevede. Zatímco jakmile jde o válku a o to, aby prostě zachránili piloty, který ztroskotají. Let's do it. Za páté, pokusy s jedy. Nacisté zkoušeli na vězních koncentračních táborů účinky nejrůznějších jedovatých látek. Používali například prudce jedovatého fosgenu s cílem zjistit jeho účinky a najít nejlepší ochranu. Experimentovali v táboře Sachsenhausen i s iperitem, kterým oběti záměrně postříkali. To jim způsobilo nesmírné bolesti, puchýře a smrtelná poleptání těla. Rány obětí pak podrobně zkoumali, aby našli nejúčinnější formu léčby. V táboře Buchenwald zase zkoumali nacističtí lékaři účinky prudkých jedů, jako cyankály, kurare a dalších. Jedy vězňům tajně přidávali do jídla, nebo je zraňovali šipkami napuštěnými jedem. Také tyto pokusy přežil jen málo kdo. V září 1944 byly oběti stříleny jedovatými náboji. Často trpěli a často zemřeli. Takže když už to prostě omrzelo, tak vzali šipky nebo náboje a postříleli je. A zase to jako odůvodňovali nějakým experimentem. Ale já si jako říkám, kolik z tohohle bylo doopravdy pro vědu, víte co, protože... Magoři. Číslo 6. Přežití ve velké nadmořské výšce. Rovněž tyto experimenty byly prý primárně určeny pro záchranu německých pilotů, kteří museli přežít ve velkých nadmořských výškách. Pokusy byly prováděny především v koncentračním táboře Dachau. Tam byly vybudovány speciální podtlakové komory, vybavené i chladícím zařízením. V komorách se simulovaly podmínky v nadmořských výškách až do 20 km. Vězni zde byli postupně vystaveni minimálnímu tlaku vzduchu a přitom byli podchlazováni. Oběti, které přežily, si lékaři brali k dalším experimentům. Většinou jich zabili a poté zkoumali na jejich mozku změny, které tam provedly podmínky v komorách. Pokusu se zúčastnilo na 200 osob, 80 zahynulo hned, zbylí byli popraveni. Zejména Sigmund Rascher prováděl vivisekce. Tak to ten stejný týpek, se kterým jsme se... Spíš totální kokot, se kterým jsme se mohli setkat u té tabulky smrti. Takže tyhle ty lidi se v tom tak jako točili a Mengele je z nich ten nejproslulejší, protože si to tak jako užíval. Jako fakt si myslím, že to video o něm by se mohlo hodit. Za sedmé, infikace tuberkulózou a malárií. Další nacističtí lékaři chtěli zjistit, zda mají někteří lidé přirozenou ochranu proti tuberkulóze s cílem vyvinout vakcínu. Pokusy prováděl dr. Kurt Heismeier v koncentračním táboře Neuengamme. Obětem vstřikoval bakterie tuberkulózy přímo do plic a zabil tak nejméně 200 lidí. V koncentračním táboře Dachau byly od února 1942 do dubna 1945 prováděny experimenty s infikováním obětí malárií. Cílem bylo hledání vakcíny, která měla ochránit německé vojáky v Africe. Oběti byly infikovány jak nakaženými komáry, tak i někcemi z extraktů žláz samic komárů. Na nakažených se pak testovaly nejrůznější léky, které měly nemoc zastavit. Při pokusech bylo nakaženo na 1000 lidí, z nichž polovina zemřela. A je otázka, jestli vyvinuli tyhle ty vakcíny. Myslím, že znáte odpověď. Tak, to je fakt prasárna teda, ale číslo 8. Pokusy se sulfonamidy. Sulfonamidy, což byly první chemoterapeutické léky ze skupiny antibiotik, působící proti bakteriím, objevil už před válkou německý bakteriolog Gerhard Domack a dostal za to Nobelovu cenu, na kterou byl Hitler taky nominovaný, že jo, takže... V letech 1942 až 1943 zkoumali nacističtí lékaři jejich účinky v táboře Ravensbrück. Obětem byla úmyslně způsobena různá poranění, a rány byly infikovány bakteriemi nejrůznějších nemocí, jako streptokoky, sněď či tetanus. Protože víte co, proč by oni jako hledali někoho, kdo už je nakažený, když si můžou vzít prostě nějakého zdravého žida, nebo Roma, nebo Poláka, nebo nějakého úplně třeba normálního Němce, který se jim zpronevěřil nějak jinak. A když říkám normálního Němce, myslím jako ze jejich pohledu, jako já beru tak, že lidi jsou všichni. Dejte do komentářů hashtag Adam pro světový mír. Jebat války, víte co? To taky můžete dát jako hashtag. No každopádně prostě radši našli někoho zdravýho a nakazili jeho. Místo toho, aby prostě pomohli těm lidem, kteří to potřebují, tak tím nakazují lidi, kteří to nepotřebují, aby to potřebovali a ještě je zabijou. Navíc před a za poraněním byly končetiny podvázány, aby se přerušil krevní oběh a navodili podmínky na bojišti.
Šíření infekce bylo urychlováno drastickými způsoby, jako sypáním skla do ran či vtíráním dřevěných oblin. Magoři. Pokusy transplantací kostí, svalů a nervů. Od září 1942 do prosince 1943, tábor Ravensbrück. Šlo o studie kostí, svalů, regeneraci nervů a kostní transplantace z jedné osoby na druhou. Části kostí, svalů a nervů byly odstraňovány bez použití anestetik. V důsledku těchto operací trpěly oběti intenzivními bolestmi, zmrzačením a trvalou invaliditou. Tak tady je vidět, že ne všichni museli umřít, ale když už neumřeli, tak skončili prostě třeba doživotně obedlých na vozíčku, jako úplně paralyzovaný. No a poslední v mým seznamu je jednotka 731. Ačkoliv to není nacistický experiment, tak přece jenom je japonský ve stejné době. Ty Japonci byli v mnoha věcech o dost krutější, ačkoliv se to asi nedá takhle jako přímo říct, ale způsobili taky prostě kotel bolesti a nepříjemných věcí. Zároveň potom pozdějiš teda válčili s Amerikou. Asi znáte všichni. Jsem chtěl říct Pacific Rim, nevím proč, Kriste. Pearl Harbor. Jednotka 731. Shiro Ishii byl extrémně chytrým mladým mužem z Japonska, který se vypracoval až na Kyotskou císařskou univerzitu, která patří v Japonsku na absolutní vrchol vzdělávání. Byl poslán do Kyushu, kde se rozšířila vysoce nakažlivá nemoc, která kvůli své agresivitě brala mnoho životů. Tady byste ještě neřekli, že se z něj stane totální monstrum. Onemocnění způsobovalo otoky na mozku a bylo velmi obtížné ho studovat. Mladík tehdy vzal problém z opačného úhlu než ostatní, jelikož bylo nemožné nemoc studovat, protože problém spočíval v oblasti mozku, kterou mohl zkoumat až po smrti pacienta. Začal se orientovat na prevenci a důkladnou filtraci vody, jež obsahovala parazity. Na filtraci důkladně zapracoval a díky tomu získal četná uznání od svých kolegů. Svůj produkt pak prý demonstroval i před zraky samotného císaře Japonska. Dokonce se říká, že svému vynálezu věřil natolik, že do filtrace močil a následnou kapalinu pak i vypil. Tak to byl nějaký multimilionový výzkum teďka Billa Gatese, že z moči dělal vodu. V dubnu roku 1928 Ishii opustil Japonsko, aby 2 roky cestoval po světě a studoval. Během let pak navštívil kliniky a laboratoře v téměř 30 zemích. Procestoval vše, od Ruska přes Ameriku, Německo až po Francii. Z cest se vrátil s informacemi, o nichž věřil, že drasticky změní osud Japonska. Možná právě tato cesta ho změnila. V roce 1937 po návratu ze svých cest se Shiro Ishii setkal s Konzumem, který se snažil protlačit myšlenku boje za použití chemických a biologických zbraní. Projekt jednotky 731 nejprve začal ve městě Harbin, avšak ztroskotal poté, co skupina vězňů vyhodila laboratoře do povětří. Ishii, který byl jmenován hlavou projektu, tak musel najít jinou lokalitu. Jeho jednotka 731 byla pro veřejnost pojmenována jednotka epidemické prevence a doplňování vody armády Kwantung, což znělo spíše neškodně. Válka postupovala až do incidentu na mostě Marca Pola, který se odehrál v roce 1937 a válečný konflikt mezi Japonskem a Čínou eskaloval do nových rozměrů. Mezitím už stihla vzniknout nová laboratoř v městě Pingfan. Rozkládala se na 3 čtverečních kilometrech a byla skryta za vysokou zdí, potaženou mnoha dráty s elektrickým napětím. V komplexu stálo přibližně 150 budov, včetně příbytku pro zajatce, zvěřince, spalovny a přistávací plochy. Prioritou celé jednotky 731 pak bylo zůstat stůj co stůj v utajení. Členové byli například vyváženi z Pingfanu a zpět v krytých nákladních automobilech. Jejich registrační značky byly pravidelně obměňovány. Celkem GTA lifestyle. Pingfan v jednom bodě produkoval až 300 kg morových zárodků a bakterií měsíčně. Takové množství by bylo schopné vyhubit lidskou populaci hned několikrát. V roce 1941 objevil Ishii, že jeho největším spojencem v šíření viru mohou být blechy. Brzy totiž pochopil, že z jednoho kousnutí do nakažené krysy může blecha pochytit až 5000 morových organismů. Výzkumy pak navíc prokázaly, že takto nakažená blecha z laboratorního prostředí může žít a přenášet choroby až po dobu 1 měsíce, přičemž jedno jediné kousnutí by mohlo stačit k nakažení oběti. Pokusnými králíky na tyto testy pak byly zajatí vojáci nebo civilisté z Číny. Ishii tyto experimenty držel v přísné tajnosti i od samotných zaměstnanců a většiny členů jednotky 731. Vězni procházeli podzemními tunely do bloku 7 a 8 a už se nikdy nevraceli.
Důvod, proč Ishi potřeboval tak odlehlou krajinu, se pak stal celkem zřejmým. Účelem jeho pokusu bylo tvořit smrtící biologické zbraně a testovat je na lidech. 70% vězňů, na nichž byly prováděny pokusy, byly Číňané. Další velké procentuální zastoupení pak měly Rusové. Do jejich spáru však přišli i nevinní lidé, z nich někteří byli do jejich komplexu nalákáni pod vyhlídkou zaměstnání. Za celou dobu existence jednotky 731 v Pingfanu bylo usmrceno na 3000 osob. Mezi nimi byly mladí chlapci, matky, děti a dokonce těhotné ženy. To hodně z těch dětí nenechali ani narodit prostě. Laboratoře a uzavřené prostory bloků 7 a 8 byly vizemi pekla na zemi. Prostřednictvím průzorů v ocelových dveřích mohli lékaři sledovat svíjející se vězně. Některým měli končetiny, jiným věčnívali kousky kostí z černalých od nekrózy skrz kůži. Další se potili s obrovskými horečkami, svíjeli se v křečích nebo sténali bolestí. Jako tohle jsou důvody, proč prostě ty chemické zbraně byly zakázané. A proč je to velký problém, když se prostě vyskytnou teď na Blízkém východě. Což neznamená, že se museli hned bombardovat, ale jako je to problém. Ti, kteří byli nakaženi respiračními chorobami, zase neustále kašlali. Někteří byli nafouklí, někteří vyhublí a jiní měli po celém těle puchýře nebo otevřené rány. Většina uzavřených cel byla určena pro více vězňů. Častokrát byla například infikovaná osoba umisťovaná mezi zdravé, aby lékaři mohli pozorovat, za jak dlouho se choroba projeví i na ostatních. Vězenkyně byly denně znásilňovány a jejich zneužívání se mezi strážnými stalo až jakousi rutinou. Lékaři užívali spousty rozličných metod k šíření nákazy. Buď to bakterie rozptýlili v místnostech, kam později vězně přestěhovali, nebo je umisťovali do jídla, čokolády, sušenek, pití nebo dokonce do melounu, které hladoví vězni s chutí skonzumovali, aniž by tušili, že si právě podepsali ortel smrti v hrozivých křečích. Málo který z tehdy přítomných vědců měl jakýkoliv smysl pro svědomí. S vězni zacházeli jako se zvěří. Mysleli si, že smrt vězňů je čestná, pokud přispěje k pokroku v lékařské vědě. Avšak neexistoval žádný způsob, jak se dostat pryč. Bylo mi řečeno, že když odejdu, mohl bych být v tajnosti popraven. Docházelo k vivisekci, tedy operacím na lidech bez užití anestezie, protože se předpokládalo, že proces rozkladu by mohl ovlivnit výsledky testu. Tyto zákroky podstoupily jak ženy a muži, tak i děti a kojenci. Vivisekce byla prováděna i na těhotných ženách, které často otěhotněly s doktory, kteří je později operovali. Ty vole. Častokrát byly vězňům amputovány končetiny, aby vědci mohli studovat, jak rychle dojde ke ztrátě krve. Končetiny byly posléze připojovány k opačným částem těla. Některým vězňům byly zaživa vyoperovány žaludky. Vězni byli věšeni hlavou dolů, aby mohli vědci zjišťovat, jak dlouho bude trvat, než jim nahrnutá krev do mozku způsobí těžké újmy. V extrémnějších případech pak dokonce vstřikovali koňskou moč do ledvin vězňů. Vězně vystavovali hladovění nebo zkoumali, při jak vysokých teplotách dochází k jejich úmrtí. Krom toho, že v laboratořích zemřely stovky vězňů, říká se, že až 400 000 čínských civilistů zemřelo v důsledku vystavení bakteriím, jako je cholera a antrax, které Japonci trousili letecky pomocí speciálních infikovaných papírů a látkových materiálů nad čínským územím. Na konci války, kdy už byla prohra Japonska neodvratná, nechal Ishi povraždit zbytek vězňů a základnu jednotky 731 nebo 731 vyhodit do povětří. V USA byly tehdy testy na lidech pochopitelně zakázány a výsledky Ishiova sedmiletého programu tak pro americkou vládu znamenaly zlatý důl. Za získaná data se z pohlaváry jednotky 731 dohodla a dostali do životní imunitu. Mnozí z nich pak dokonce vstoupili do politiky. Ishi zemřel v roce 1956 jako svobodný člověk v chybě na rakovinu krku. A jsem zhnusený lidma, jako vždycky. Goodbye, my children. Ahoj. Na stole pár, ale nikdo mě nechytne, odcházím trvale, nechte se zprobit, ne. Flašky jsou načatý, zbrdi jsou dojatý, já chci do Valhalla.